Já se, že nic významného novýho tady není. Dobleš, oblíže. Máme další deštivej den v obchodní výzimě. No. Tak se pustíme do našeho dalšího průzkumu a konečně zbrojmistr. Už jsem ani nedoufal. Chceš vidět mé zboží? Konečně se zbavíme tý pochodně. Prodáme taky nějaký křesadla, máme jich pořád strašně moc. No a co dál? Asi už nic. Tak, mám takový pocit, že obchodní čtvrť máme už celkem solidně projitou a prozkoumanou. Samozřejmě je tu spousta dalších věcí. Nebylo by špatný tady se pohybovat i v noci, abychom zjistili, jak to teda vlastně vypadá, jestli se tady opravdu pohybujou nestvůry, jak moc je to tu nebezpečný, ale to teď rozhodně není aktuální. Pojďme se teda podívat do nějaký další oblasti, co takhle do kanalizace. Víceméně hezký provoněný obchodní čtvrti je to docela nehezká smrdutá změna. Tamhle je nějaký tělo, ale nejde se k němu dostat. Prostě ho nejde prohledat. Meloun. Berem. Je tu nějaký mrtvý chlápek. A zbyl tady po něm klíč. Ten asi bude otevírat nějaký... Mříže tady, abychom se mohli napojit zpátky na tu masakra, na tu klášterní čtvrť. Protože teď se samozřejmě nacházíme v nové oblasti Stok, kde jsme ještě nikdy předtím nebyli. Ale bohužel, potravní utopenci tu jsou stále. No, co se dá dělat? A další. Je to tady hotový budiště. Zkusíme postupovat nějak systematicky. Mrknu mapu. Aha, tak to ne. Tohle je cesta, která spojuje obchodní a klášterní stoky. A to není úplně to, kam bych se chtěl podívat. Nejprve prozkoumáme tu druhou část, tu novou. Tamhle je ohniště dokonce zapálený. A jinak celkem nic. Kromě plísně, kterou bychom si mohli natrhat, ale o to moc nestojím. A další vatracení utopenci. Tak pojďte. Obpečeme si utopenci. Roste tu dvou vůbec, no teda, docela se divím. Rovna tady v kanále. To není zrovna hezký místečko. A těch utopenců tady, to je strašný. To vypadá, jako kdyby se půlka vyzýma normálně utopila. Tu nějaký sud. Obklopený hromadou krys a v něm jenom křesadlo. No, doufal jsem něco lepšího.
Tamhle naproti jsou nějaký mříže, tady taky mříže, ale tudy se asi pak budeme vracet. Všem tady naproti něco máme. Jo, tady ještě sud. Ten stojí za prohledání. 10 urénů, no teda. To je mnohem víc, než bych tady čekal. A tady jsou nějaký katakomby, nebo protože tady prostě něco je fledr. A sakra, máme tu upíry. No. Nejsem si jistý, jestli jsme na to dostatečně připraveni. Co by stalo za to si trošku vylepšit meč. Ale čím? Že bychom použili nějaký olej? Nebo bychom mohli zkusit nějaký elixír? Ale... možná bude stačit, když prostě vylepšíme stříbrný meč diamantovým práškem. Plus 40 poškození, to není špatný. Tak pojďte. Tak to nezdržuje. Zatracený upíři. A už hoří. No, zvládli jsme to, ale nebylo to úplně snadný. Jsou tu nějaký ruiny. Na první pohled, ne lidský. A dokonce nějaká mrtvola. Pochodeň 12 orénů, to je dobrý. Plast, křesadlo. Pochodeň, ale jo, vezmeme si, když taky půjde zase nějak prodat. Ale hlavně to je místo moci, takže mohli bychom toho využít. A posílit si znamení. Mám takový pocit, že se to tady bude hodit. Kdo ví, na co tady ještě narazíme. Tady je to obrovský. Ale dolů po tom schodišti se sejít nedá. No, maximálně tady na ten balkon. Již už ne. Nějaký tělo? Teda, 32 orénů. Tak byl bohatý. No, teď jsme bohatými. Nějaký a teleportační brána. Mohli bychom to využít a teleportovat se třeba zpátky do domu Driss nebo někam jinam. Alpa. No, to je hezký. Máme tady upírku, kvůli který budu muset dát na video zase omezení a sakra. No, tohle vypadá hůř než nějaký fleder. Co takhle? Znamení. Co, necháš se? Jo. No, pojď, ještě párkrát. Ještě. Aha, jo, docela to na ní platí. Hezky. No, teda. Porazili jsme naši první upírku. Jenomže ještě neznáme, takže jsme si z ní mohli vzít jenom nějaký základní přísady. Kruh plamene pomsty. Můžeme si tu vylepšit igni. O 50%. Třeba se tu bude hodit, ale možná tu najdem poklad. Jo, vypadá to jako poklad. Spousta prachu a dalších užitečných věcí. Další truhla. Teda, tak to je slušný. To se mi líbí, tahle návštěva tohohle podzemí. Moc hezký. Tak, ale teď už je nejvyšší čas se vrátit zpátky, protože nic dalšího tady zdá se není. I tak to byla ale docela zajímavá a hlavně užitečná výprava. Teď prohledat zbytek stok. Je tu mříž, kterou doufám můžeme odemknout. Nebo rovnou otevřít.
nějaký sudy. Bílý víno, no, teda radši bych ho nepil. A meloun, no, tak ten bych zase radši nejet. Kdo ví, jak dlouho se tu musí válet. V tom smradu a v té špíně. Tady tudy bychom se vrátili do obchodní čtvrti, ale to ne. Vydáme se do naší starý známý zapáchající klášterní čtvrti. A to hezky spodem. Je, ten měl dokonce vlaštovku. Haha, berem. Kde k takovému elixíru přišel? No, v každém případě teď už je náš. A bude se hodit. Tady pořád postávají ty dva troubové a něco hlídají. A nikdo neví co, teda oni to asi vědějí, i když kdo ví. Zatracený utopenci. Vy jste. Už abychom byli z kanálu venku. Nicméně mám opravdu pocit, že takový utopenci pro nás jsou už jenom taková překážka na cestě, takový zdržení. Opravdu už pro nás nepředstavují nějaký riziko. A to ani ve vlastním počtu. Nicméně nehezky nás zdržujou. To je bohužel pravda. Aha. Tady už to známe. To tady asi nic novýho už nenajdem. Kromě nových utopenců. Ty tady prostě chybět nemůžou, no jistě. Kdyby z nich byly aspoň nějaký zkušenosti, jo, ale my máme jedno XP z jednoho utopence, no tak jako co to je? Představte si, kolik bychom jich museli zabít, abychom se vůbec dostali na další level. To je strašný. Na jednu stranu opravdu nechápu, proč vlastně tvůrci hry se rozhodli spát utopence hráči do cesty vlastně skoro po celou hru. Budeme je potkávat prakticky pořád, i v budoucnu ještě, a to taky ve velkém počtu. Opravdu nechápu, proč jako, když musí být tak jako víceméně jasný, že pro hráče už to je jenom zdržení. Nic mu to nepřinese, ani ho to pořádně neohrozí. Ale prostě jenom to překáží, jenom to natahuje tu herní dobu. Takový ghoul, to už je trošku silnější, přece jenom, ale utopenec, to ne, to fakt ne. Ten byl nebezpečný, opravdu nebezpečný v první kapitole, pak už asi ani moc ne. Tohle je cesta, která vede do té krypty kultistů, ne? Myslím teda. Tam jsme byli v minulý kapitole, od minula se tam nic nezměnilo. Ach jo. Takže teď už opravdu jenom najít východ ze stok. A vážně doufám, že to nebude moc dlouho trvat. A pochodně, který jsme tady nechali z minulé kapitoly. Kdybych měl místo, tak je samozřejmě vezmu a potom prodám, ale nemáme. A jsme venku. Ale tady je relief. No jasně, na ten si pamatujem. Tak, už zbývá jenom zaskočit na hřbitov. Dveře k zubaři. Dentista. Žádnej soukromej detektiv. No jo, no, soukromej detektiv tady ve vězení jaksi skončil. Za neúplně hezkých okolností. Takže bychom zaskočili na návštěvu k novýmu obyvateli tohle domu
Ale možná bychom to mohli vzít hezky postupně, anebo ještě lépe, nejprve bychom měli zaskočit na trh, ať se zbavíme přebytečných věcí. No a potom rozjedeme průzkum tyhletý čtvrti, přičemž průzkum to bude opět důkladný, jelikož se v mnoha barácích dají nalézt nové předměty. Ale nebojte, nemělo by to být tak hrozný, protože přece jenom spoustu postav tady už známe, už jsme s nima mluvili a tak dále. Co chceš? Takže by to mělo jít v rámci možností celkem i rychle. Prodáme čaroděje a čarodějky. Prodáme Rifský pogrom. Prodáme království Temérie. Vypadá to, že trpaslík žádný nový knížky nemá. A ty, co měl, tak ty už všechny známe. Úplně všechny. Ale něco novýho? Další oběť nočního lovce! Pověz mi o tom lovci něco víc. Všichni se musí v noci držet doma a zamykat na závoru. Nějaká divná příšera loví lidi a z řeky vylézají utopenci. Zase, že nic novýho. Potřebuješ něco? Všechno je tu při starém, jak se zdá. Zbavíme se melounu. Nějaký další křesadla prodáme, ať nám nepřekáže a... Dobrý. Tak, ještě ty. Co si přeješ? Aha, máme akorát růži. Ten drahokam si chci ještě nechat, třeba se bude hodit. No. Je to hezký. Ztrácím čas. To je starý, co známe. Tak, pustme se. Třeba začneme návštěvou Šani. Žádná babka, jaká to úleva. No jo, no, na to je hlabačkory. Tak nějak naší vinou. Ale co, mimochodem, jen tak pro zajímavost. Jednak to, že se tady opět objevujou ty úkolové předměty, které měly smysl akorát při té slavnosti. Dokonce ve velkém počtu, takže rozhodně se jedná o nějaký bug. A potom ještě bychom mohli zmínit, že i kdyby babka byla ještě naživu, to znamená, že kdybychom tenkrát využili tak nějak šetrnější způsob, jak s ní jednat, tak v téhle třetí kapitole by tady zkrátka stejně nebyla. Je Šani doma? Asi ne, no jo, no to... Nejspíš ji najdeme zase ve špitálu. Šálu si vezmem, ta bude docela slušně prodat, prášek taky, ale má knížky, soudní medicína a balady, to je novinka, tak já radši vezmu tu ty balady, protože sice jo, mohl bych prodat i tu druhou knížku, ale jak se znám, tak bych se pak zapomněl vrátit. Teďka máme aspoň něco novýho. Ovšem, musíme opět zaskočit prodat věci. Co si přeješ? Prodáme šátek. Oho, to je vlastně všechno. Potřebuješ něco? Mělo by to nějak uvolnit inventář, jenomže dost značnou část našeho inventáře zaplňují elixíry a oleje. Říkám si, že by nebylo od věci prostě je nějak jako víc používat, ale zase na druhou stranu nechci je používat ve chvíli, kdy to tak nějak jako nemá smysl. Tak uvidíme, no, asi budu trošku bojovat s tím místem v inventáři. Asi to bude boj, ale snad se zadaří. Bereme to rovnou všechno. Pak se to nějak hromadně zbavíme zase. No, díky tomu vlastně získáváme peníze na tu naši vysněnou zbroj. Jde to pomalu, ale přece, a to je hlavní. Hele, prsten se safírem, no teda.
Můžeme si ho dát sem, čímž vlastně uvolníme ten slot v inventáři. Ten teda bude hodně výhodně prodat. Hádám takových 100 orénů. No, možná to přeháním, ale uvidíme. Momentíček. Jdeme sem. A už tady nebydlejí ty dva pojmenovaní měšťani a přitom pokud si pamatujete, jak to tu vypadalo, tak teď už vidíte, že to tady vypadá úplně jinak. Stejný dům, ale ten interiér je jakoby úplně jiný. Už je hodně divný, ale jsme zase plní, to snad ne. Podíváme se ještě do patra. Navíc se to tady i jmenuje vlastně jinak. Angusův dům, to znamená, že tu žije nějaká existence jménem Angus a ten asi bude hrát nějakou roli. Je, šála, ta se dá obvykle docela výhodně prodat. Sakra, sem se snad ještě vrátíme. Tak rychle zpátky na trh. Co to bylo? Potřebuješ něco? To se ví, ne. Nějak za tebou přece nepolezu. Mělo by to zaskočit do hospody, protože kde jinde se můžeme zbavit alkoholu, který máme, a že ho máme hodně. Co si přeješ? 90. No, tak jsem se skoro trefil. Hezký. Hele, zahajím šmart. Vítej. Zdravíčko, trpaslíku. Nebolí tě zuby? Dovol, abych se představil. Šmarc Zahyn dentista. Geralt z Rivie, zaklínač. Proti zubnímu kazu jsem imunní. No tak jo, zaklínači. Zaklínači zabíjejí potvory, pravda? Ano. Protože já jsem tohlensto, no, sběratel. Sbírám různý zuby. Fakt? Lidé o tobě nesmýšlejí právě nejlépe. Já vím, dokud je nerozbolí zub, tak se ofrňujou, ale potom každej přileze a škemrá o pomoc. Sami si zub nevytrhnou. Jo, taky. Ti, co mají místo zubů díry, po mně občas plivou. Nepotřebuješ nějaké zuby do sbírky? Jasně, že potřebuju. Čím vznácnější, tím lepší. Zaplatím ti opravdickým zlatem. To hezký. Po nějakých zubech se ti poohlédnu. Děkuju. A nemusí to být jen zuby nestvůr. Hlavně, aby byly jedinečné a měly svou historii. Mám dokonce pocit, že nějaký ale zuby máme. Ale jeba těžky. Máme zuby. Máme fldeří tesáky. To je skoro zub. No vlastně je to zub. A lebku Bargesta, tam bude zubů. A tady máme... No, tady už asi ne. Ale nějaký zuby prostě máme. Mám na zbyt. Hej, počkej. Můžu ti nějak pomoct? Máme nějaký obyčejný zuby, jasně. Myslím, že ze psů nebo vlků. Našel jsem zuby z nějaké potvory. Nechceš? Takové už mám. Če, zatracená rýma. Jak já bych se jí rád zbavil. Jednou jsem kvůli kýchnutí skřípl pacientovi do kleští jazyk. 25 orénů, víc ti za to nedám. To není zrovna moc. Ale lepší než nic. Hej, pojď, hele, hodit nám dal pade. No to je jedno. Tím líp. Můžu ti nějak pomoct? Měl bys zájem o fledeří tesáky. Fledeři, jo, to chci, jestli pak víš, že mají v zubech krvesajné kanálky. No jo, ty to asi víš, když seš ten zaklínač, dám za ně 100 orénů. Hezky. To je dobrý. Ale jebat ješky. Takže? Můžu ti nějak pomoct? Mám pro tebe lebku Bargesta. Tak hest, výborně, kompletní čelist, dám ti za ní 50 orénů. To už je míň, budu muset rozbít lebku, ještě že mi tu po synovci zůstalo pár kladívek. No, hey. Lebka Bargesta. Mimochodem,
Margest se už nikde, kromě první kapitoly, ve hře neobjevuje. To znamená, že pokud si lebku aspoň jednu nenecháte, tak nemůžete tomu trpaslíkovi ji prodat, to je logický. Teď už se ale můžeme těch zbylejch lebek celá jednoznačně zbavit. Je tak najít někoho, kdo je koupí. Co potřebuješ? To ty. Aha, ne, bohužel. Nula. Tak, ale teď už opravdu zaskočíme do hospody, abychom se zbavili toho chlastu. Protože mě nenapadá, kdo jiný tady v této chrámové čtvrti by od nás nějaký ten chlast mohl odkoupit. No a potom budeme víceméně pokračovat v našem průzkumu. A to tady je vyděšená ošetřovatelka. Já nemám teď náladu na povídání. Vypadáš, jako by tě něco trápilo. To je pravda, moje babička, ona... Má bolesti. Ne, mojí babičce by zdraví záviděl lecjaký mladík, ale změnila se a mé srdce zžírá strach. Možná můžu pomoct. Babička chovala plno koček, ale všechny najednou utekly. Teď už se mnou ani nemluví, a když tak jen proto, aby mě udržela dál od sklepa. Zajdu za ní a zjistím, co se dá. Bude tě to stát 50 orénů. Nejsem bohatá, ale Šani zmiňovala tvou dobrotu. Však 50 není ho tak moc. Kde tvá babička bydlí? Na rozcestí, tam, co stojí kupci. Zbohem. Jo. Takže zpátky na trh? Jak je mé babičce? Zbohem. Kertví. Jak to, že máš vlasy bílý jako mlíko? Ale zahradník už tu, ale jo, je tu. A opřes si stromy neviděl. Koukni, jak pěkně rostou. Nic novýho a nic novýho. No, sakra. Tak snad bychom šli zpátky k té babce. Ale Talar, tak si říkám, že bychom zaskočili na návštěvu. Ten z nás bude mít radost, no nebo asi ani ne. Ale my z ní určitě jo. Hele, tady mýval svou postel a tu už nemá. To skoro vypadá, jako by už tady nebydlel, nebo co? Má tu rybu. O něco. Není ve sklepě? Není ve sklepě. Celkem nic moc vybavení. Nabrali jsme tu pár věcí, ale jinak víceméně nic zajímavého. Škoda, no, Talar, jak si fuč. No nic, no, tak... Tak balíme to a jdem dál. Vidíte, ten průzkum jde docela rychle. Celkem málo rozhovorů, ty baráky jsou většinou docela prázdný, takže ono to hezky odsejpá. Já. Ven! Hned! Další bába. Kruciál. Proč musíme mít prostě problémy s babkama? Takovýhle má divnýma, starýma, otravnýma. Potřebuješ něco? Takhle potkat taky nějakou hodnou babku, nešlo by to? No nic. Vypadá, že... bude třeba možná zkusit počkat, až bude bába spát. Což by logicky mělo být někdy v noci. Ideálně. Jo, to většinou lidi v noci spějí. Dobře. Zaskočíme tam, až bude noc. A mě na to nesmím zapomenout. Teda prachy, aha, to se vyplatilo, tahle návštěva. A starý známej dům nelidí. Jedna ženská mi řekla, abych vypadnul z její zahrady, tak jsem jí pochcel všechny kytky, aby jí pěkně rostly. Radši bych byl jinde. Mám pocit, že bych mohl žít i dál, aniž by mi to řekl.
Nechť se potkáme lepších časech. Vafail Gwynplaine. Jo, Gwynplaine. To jsme vlastně my. Ale pivko, ale já ho nepoberu. Tak aspoň to jedno. Jak celkem nic, ještě skočíme do patra, kdyby se tam náhodou něco zajímavého nacházelo. Elfové a trpaslíci musí bydlet společně. Ti zakrslíci jsou špinaví jak prasata. Jak s nima máme splynout, když oni nechtějí splynout s námi? No, máš to těžký, trpaslíku. Hele, zlatý prstínek. Ten bude hezky prodat. A voda. 5 flašek vody. Ale my to už jaksi nepoberem. No jo, no, tak nic. Žádná voda nebude. Tak, teď už ale vážně, hospoda. Jsme plní. A to tak, že úplně. Snad nás už nic nezdrží. Tenhle sud možná. Co to je? Pane? Můžu se podívat. Jak si přeješ? Pořád jsme s nima za dobře. To je fajn. Tak jim prodáme nějaký věci. Hlavně tu pochodeň. Mohli bychom prodat i prášek. I když teďka už můžeme vyrábět petardy, ale přece jenom zatím to není aktuální. Mistrovská koženice. Máme na ní, jo? Máme 5122. Jenomže, když to vezmeme, tak nám zbyde stovka. A co když budeme mít nějaký neodkladný výdaje, nebo tak něco, víte co prostě. Takže možná by bylo lepší si našetřit něco jakoby navíc, abychom pak měli kde brát, kdyby to bylo zapotřebí. Řekněme tak 500, možná 1000 navíc. Dobří mateři. Čekali jsme na to už dlouho, tak si myslím, že zvládneme počkat. Ale vývěska je prázdná. A hospoda. Všimněte si, jak je tady ticho. Žádný tyhle ty bíci a boxeři. Ty už jsou dávno pryč. Zůstalo tu několik hezkých věcí, které můžeme vzít a pak prodat. Co ty, Geralte? Ale nic. Je tu někdo zajímavý? Mám pocit, že ne. Tak, co ty na to? No, konečně se zbavíme toho, co nechcem. A že toho je. Ryby, edovinu, vepřový, ovoce, panenku cukrovou. No, hezky se nám ten inventář uvolnil. Výborně. Tak, co lidi? Ale houska, housku berem. Tady vzádu. Už tady není ani ta lavice, kam si sedával Beranina ten druhej. Teďka nepamatuju, kdo to byl, kdy mě to vypadlo. No, to je jedno. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Ovšem, tohle je klasika. Sbohem. Zase jsem prohrál. Kdykoliv za ním přijdem, vždycky prohrál. Sadlo? Borůvka. Jo, jdeme ven. No hezký. Tak. Vezmeme to odsaď. Kdo mě neměl, nikdy nepoznal pravou rozkoš. No víš, že jo.
s Bohem. Nemáme zájem. Jinými slovy, jednou to stačilo. Co tady? Tady nic? No jo, tady není vůbec nic novýho. A co skladiště? Tady už to je trošku lepší. Přesadlo. A ještě nějaká skříň. Dva orény. No jo, no, není to moc. Tak jdeme dál, další barák. Hledáš dobrodružství? To je trošku živo. Začneme tím, že se podíváme, jak to vypadá nahoře. 6 orénů. No, to už je trošku lepší. Lůj. Berem truhly. Pak tam mají banditi poschovávanýho. Pivka, jenom pivka a hrušky. Hrušky. Bereme všechno, i ty hrušky. Co je to do prdele za mutant? Tak, borůvky další. Jsme sběratelé borůvek. Knížka, starší krev, ale tuhle tu neznáme. No vidá. A pak, že se ten průzkum nehodí. Konečně jsme našli i něco užitečného. Teda takhle. Užitečného. Spíš bych měl říct něco zajímavého, protože kdo ví, jestli ta knížka vůbec něco užitečného nám jako přinese. Ale už jsme zase plní. To je strašný. A se musím asi vrátit do hospody. Jo, ještě jedna věc, která mě tu překvapuje. Nepostává tu Carmen. Kam pak se podělá? Užíváme si to běhání sem a tam, jen co je pravda. Tak, co ty na to? Prodáme housku, borůvky, prodáme všechno, pivo, druhý pivo, třetí pivo, to už nemáme, hrušky, chleba, a chleba s kuřetem, a chleba se salámem, bílý víno, cukrový, chlast, hotovo, vymalováno, vyprázdněno. Možná si říkáte, proč třeba nevyužiju nabídku uskladnit si věci u krčmáře, proč mu to tam všechno nedám, totálně si nevyprázdním inventář a potom to třeba nenazbírám během 2-3 cest všechno. No jo, no, mohl bych to tak dělat, jenomže jak se znám, tak bych na to potom zapomněl, že jsem si u krčmáře všechno uložil, byl by z toho problém. Prostě nějak to ukládání věcí nemám tak úplně důvěru. Ne, protože by to jako nefungovalo, jo, to zase ne, ale to víte, když na něco zapomenete, tak je potom problém. Carmen není ani tady dole, totiž vevnitř. A předpokládám, že nebude ani nahoře. No jasně, tady je to dokonce skoro prázdný. Je to akorát hruška. A parohy. Jo, to se sem docela hodí. No, ale docela se nám to tak nějak čistí. Už toho... Jestli si beraninu dopálíš, zmizíš jako Berengar. Nezbývá. Tady máme ještě nějaký barák opuštěný. A to tak, že úplně... Tady zůstalo jenom to křesadlo, ne? Možná ještě něco najdeme nahoře. Skříň a v ní brousek, ale jo, berem. Prodáme ho tak za 1-2 orény. Tak, koho tu máme dál? Jasně. Barák beraniny. Hledáš něco? Ale jo,
Třeba tam bude něco hezkýho. No dobře, pojď dál. Za těch 20 urénů, pojďme dovnitř. Náš starý známý gangster. Tu není. Je tu židle, která se tváří jako, že ji můžem použít. Což nemůžem, ale beranina jako takovej tady není. Dalar zmizel. Beranina zmizel. Carmen je taky pryč. Hledá. Pohroma. Klášterní čtvrti. Lidi mizej, zabíjí hodně. Ovšem jejich věci ne, ale my to už moc nepoberem, takže bychom si měli dobře vybírat. Co dá do toho posledního slotu? Dá se, že výběr je velký, ale tenhle slot nejde prozkoumat. To je neuvěřitelný. Tohle? Nebo tohle? Nebo tohle? Housku ne. Ten Salnitr, ten bude prodat nejvýhodnějc v těch všech věcí. I když nejsem si jistý, jestli nám to hodí nakonec víc než těch 20 orénů, který jsme zaplatili jenom, abychom se sem dostali. Ale jo, docela jo. Nejsou ještě další věci. Každopádně beranina jaksi fuč. No. Hezky. Tak, už tady dole máme jenom jeden barák, ale musíme zase jít zlikvidovat to, co máme. No jo, no. Pane? Můžu se podívat. Jak si přeješ? Tady máš pochodeň za 40, sekeru za 40. A ještě spoustu dalších užitečných možná věcí. Jo. Jíma. Tak, myslím si, že máme dost místa na prohledání toho posledního baráku tady dole. A sem se nám přesunuli ty dva pojmenovaní měšťani. Ida a, jak byl ten druhý, Markus Vercovi. Někdo by měl ty nelidské zloděje vypráskat. Nicméně, ani tentokrát se k ním nemáže žádný quest. Opět to vypadá jenom jako takový pozůstatek nějakého úkolu, který možná jako měl být a který nakonec nebyl. No je to. Ani to nebolelo. Tak, kam bychom si mohli ještě zaskočit, jasně. Tady určitě najdeme spoustu zbraní, které pak budeme moci výhodně prodat, hnedka vedle, hnedka venku. A nikomu nenapadne, že jsme jim ukradli jejich vlastní zbraně, které jsme pak obratem prodali. Je tu vůbec ale něco? Tenhle stojan zase nejde prozkoumat. Jenom dýka, jenom jedna malinká dýka. Rád čekal jsem, že to bude trošku lepší. No, co se dá dělat? Pane? Můžu se podívat. Jak si přeješ? Jasně, že můžu. Čak jsme skoro kámoši, ne? Aha. Teď musíme ještě do hospody prodat pivko a tyhle ty věci, alkohol a tak. V té obchodní čtvrti je to přece jenom mnohem jednodušší, těch obchodníků tam je strašně moc, mnohem víc než tady. A většina z nich se zdržuje tam na tržišti a okolo. Takže tam, když potřebujeme něco prodat, tak to je jde ráz na ráz, ale tady je to prostě běhání sem a tam. Kovář, hospoda. A trh. Tak, co ty na to? A mezi těmahle třema místama prostě pořád pendlujeme sem a tam a zbavujeme se těch věcí, které se nám podařilo vyrabovat v domech okolo. Ty
sice si tím nějak extra nevyděláme, ale přece jenom podívejte se, jak jsme na tom. 5300, to už vůbec není marný. Dokonce bych řekl, že to je hodně hezký. Paráda. A 4/4 je z velké části už, řekněme, prozkoumaná. Pořád nám tady ale ještě něco chybí, takže pojďme se tam podívat a třeba cestou taky narazíme na nějaký, ani ne asi nový, ale spíš starý známý a budeme je moct trošku proklepnout. Vymáme z nich nějaký informace, něco novýho. Zajímavé. Mohli bychom zaskočit do špitálu za Šani. To se docela nabízí. Co tady ještě ty baráky? Tamčeno. Tady se se ani otevřít nedá. Jo, pojďme do špitálu. Moment, je tady pořád ta ošetřovatelka? Ne, už je pryč. Tak co? Jak se daří bojovat s Monem? Máme v sobě sílu, která může... Geralte, je všechno v pořádku? To je všechno? S Bohem. Čekal jsem trošku obsalejší rozhovor, ale dobře, jo. No, tak nic. Ale aspoň jsme ji zase viděli. Denně se modlím k velitelé, aby mi donesl. Pochybuju, že to pomůže. Rukavičky. Když nic, budou celkem slušně výhodně prodat. Ale že bychom obdarovali melitele masem z Viberny, a ne, to asi ne. Necháme si ho. Co tady? Dino, Salonitr, hezký berem. Ale nic víc tady zdá se na nás nečeká. Jo, tady ještě. Šéf Torégu. Teď jsou naše. Krásný blístveng a vidět tady jámu s hromadou těla mrtvol. Co takhle náš starý známý Vincent? Věska prázdná. Hej, Vincente. Já chci domů. Aha, to není. Kudy bychom mohli projít zpátky do obchodní čtvrti, ale to jaksi teďka ještě není zapotřebí. Takže pokračujeme ve sběru předmětů a příležitostně i nějakých těch informací. I když je pravda, že těch informací tady zrovna moc nepotkáváme. Jakoby ta klášterní vizima nějak jako skoro vymřela. Aspoň co se týče našich starých známých. Potřebuješ něco? Ježi jo, jak to myslíš? Prodáme. A budeme bohatý. Budeme tak strašně bohatý, až si budeme moci koupit úplně všechno, co nás napadne. Proto si povede rodové knížle. Dneska mám spoustu. A bude aukce jeho majetku? Škoda. Říkal jsem, že to bude zajímavější rozhovor. A Kokstín, ten z nás bude nadšenej. I když asi nebude, protože Triss říkala, že je v bažinách a něco tam pořád zkoumá tu věž. Takže tady doma asi bude prázdno. Rušky. No jo, nemá tu už ani tu svou postel. Prostě postele jsou pryč a s nima i jejich majitelé. Ale co tu má, je další teleportační brána. Se nám to hezky propojuje. Můžeme cestovat za pomocí teleportu. Ale myslím si, já to už nepoberem. Bahení stvůry.
To už známe a nepoberem to, ale takovýhle knížky bestiáře se dají hodně výhodně prodat. Krucinál. Že bych se prostě sem stavil ještě jednou potom, asi jo. Si to tak udělám, hlavně na to nesmím zapomenout, což znamená, že to musím udělat hned, nebo bude pozdě. Ale takovej bestiář, ten bude prodat za takových, řekl bych, možná i 100 orénů. To by bylo slušný. Co si přeješ? Prodáme rukavičky, prodáme růži, prodáme zlatý prsten za šedé, hezký. Potřebuješ něco? Ví. Rušky. Pryč s ruškama, s cukrovým, hroznama. Jo. A jdeme si pro knížku. No, a knížka je naše. Můžeme taky zaskočit k Vivaldimu, jestli čirou náhodou něco novýho nemá, ale Zoltán. Tož mluv. Tož nic. Zbohem. A co tě sem přivádí? Žádný dialogy. Žádný rozhovory. Knížka. Hezký. Prodáme. No, vyda. Tak, koho tu máme dál? Nějaký sudy. Chodeň. No ale už jsme skoro zase plní, takže... Už se nemůžu. Tady v té ulici už nám zbývá jenom kovář, ještě nějaký barák a tady ještě něco, ale to je zamčený, tam se nedostaneme. Kdo si ti s tou kouk existencí? Tak zkusíme to, no. Třeba tu bude něco zajímavého. Credence. Pepřový. No jo, berem to. A co nahoře? No tak, jdeme. Kínka. A s vodou. Ne. Vody je tu až nějak podezřele všude zase hodně. Což by za jiných okolností nebylo špatný, kdybychom ji mohli vzít. Ne, že by nám pár lahví vody nějak extra pomohlo, ale až zase budeme bojovat v bažinách, tak se to celkem hodí trošku obnovat té energie. Není to prostě špatný. Prašť ho pánví a řekni to bráchovi. Mysli na děti. Byla rada. Co si přeješ? Ale ne. My pro ně nic nemáme. Potřebuješ něco? Jídlo, balám, všechno pryč. A hlavně knihy, zbavíme se knih. Co chceš? Tohle ne, prodáme bahení studiv, no za 40, to je to trošku méně než jsem čekal, ale i tak dobrý. Vyklidní o proroctví, jenom za 12. A tohle jsme ještě nečetli, tak si je dáme vedle sebe, ať je náhodou omylem neprodám. No. A... víceméně už to skoro... To byla podívaná činnost, mě nebyla. Máme prozkoumaný všechno. Zaskočíme ještě k těm kovářům tam, trpasličím. Tady možná budou mít nějaký zbraně, ty bychom mohli pak prodat. Teď se asi ne přímo u nich, protože pochybuju, že s náma budou chtít něco mít.
Co pak bys rád? Ale kdo ví, zkusíme to. Ukaž mi, co máš na skladě. Nemůžu. Nikdo mi tě nedoporučil a já své zboží prodávám jenom našim a známým. Tak s Bohem. Zatrav ceně trpaslíku. Zatrav ti tady něco ukradu. Proti lidem. Pivko. A chtělo by to něco cenného. Takhle nějaký drahokám. Asi něco. Přesadlo. Cukrová panenka. Taky žádná sláva. Broufek, no. Jsou to hold chudý trpaslíci. Já bych nakonec pro ty věci tady z tohohle vyššího baráku mohl ještě zaskočit. Ono to moc času nezabere. A nám se to třeba bude hodit. I když už jsme zase plní. To snad ne, no nic, jdeme pryč. Tak. Čistka v klášterní čtvrti se nám chýlí ke konci. Tady jsme ještě nebyli. No jo. Takže už jenom pár cest sem a tam a zase zpátky. Prodáme něco. Měli bychom skočit do hospody, prodat ještě ten chlast. Potřebuješ něco? Jo. Hezky. No, když nad tím přemýšlím, možná bychom si zbytek průzkumu mohli nechat na potom. Na to nezapomenu. A mohli bychom se podívat, možná tady někde najdeme toho našeho Siegfrieda. Pane? Můžu se podívat. Jak si přeješ? Pochodeň. Falnitr. Prášek, další věci. Taky bychom mohli prodat jeden meteorit, nakonec k čemu 4. Na případný meč nám budou stačit úplně 3. Ale teď přichází ten slavný velký okamžik, kdy si pořídíme novou zbroj. Podívejte se na to, všechny ty bonusy odolnosti a minus zranění. 5 000. A je to tam. A je to tam. Vypadáme trošku jinak? Možná jo. Co to je? Ne o moc, ale mám pocit, že máme na rukavicích kromě víc osmů. Až někdo od nás dostane pěstí, tak ho to bude o to víc bolet. Škoda, že tu zbroj nemůžeme jaksi vzít a aspoň nějak zpeněžit, prodat. Každopádně teď, kromě těch výhod, které máme díky novému brnění, tak taky máme už 2 sloty pro elixíry, takže tam můžeme hnedka dát nějaký další elixír, který často využíváme. Asi to bude kočka. Jo, dáme tam kočku. No, teď jsme zase hodně chudí. 700 orénů to není moc, takže musíme trošku šetřit a omezit naše výdaje, ale každopádně podařilo se. Ale tady máme hromadu rytířů. Vítej. Buď zdrav. Porazili jsme Skojatel. To byl tedy boj. Gratuluju. Díky. Školím nové rekruty, vidíš? S panákým to jde dobře. Až skončím, budou tihle muži neporazitelní. Zdá se mi to, nebo taky dostal novou zbroj. Co tu děláš? Zajímalo by mě, kvůli čemu bylo vyhlášeno to stané právo. Musím svou jednotku připravit. Možná bys mi mohl s něčím pomoci. S čím? Lidé, co se vypraví na městský hřbitov, mizí. Zkus zjistit, co zatím stojí. Rozumím. Nějaká odměna? Samozřejmě, a mimo to ti řád bude vděčný. Vděčnost si strč někam, my chceme prachy. Podívám se na to. Budu se za tebe modlit. To nám tak určitě pomůže. Víš něco o tom hřbitově?
Jen to, že se tam lidé bojí chodit, protože je tam plno ghoulů. Hřbitov se nedá jen tak zavřít. Pořád si to na stráži. Práce jako práce. Když už tu jsi, máš nějaký nápad, jak pojmenovat mou jednotku? Chudáci. Jo, ne. Když to zní vtipně, ale tak... Jsme mu doporučit třeba tohle. Je to správně fanaticky šílený. Se mu to bude líbit, když... Mně se to kdo ví, jak moc nelíbí. Planoucí meče z houby. Trochu patetické, ale dobré. Takže planoucí meče z houby. S Bohem. Tak jo, planoucí meči. Takže máme za úkol mrknout se na hřbitov. Měli bychom si trošku pospíšit, protože máme 17 hodin jaksi v podvečer. A nerad bych se na hřbitově zdržel, až bude noc. Oháníš se tím jako zkušený zabíjá. To by nebylo úplně hezký. No ani tak to asi nebude hezký. Hřbitov je pořád zavřený. Nedávno ho znova otevřeli, ale měj se na pozoru. Nestvůry. Spousty nestvůr. Spousty nestvůr. Ještě, že máme naši novou zbroj. Vizimský hřbitov. To není zrovna pěkný místo na procházku. A co pak to tu máme? Pousnutí, škrábance. Kosti rozlámané, mozek vysátý. To vypadá na gůly. Tělo muže. Zranění způsobené zuby a drápy. Rozdrcené kosti, jako by se někdo snažil dostat k morku. To bude práce k hůlů. Jsou nějaký ostatky a sandály. Co dál? Tamhle další kostra. No, paráda. Aha, jasně. Bez boje se to prostě neobejde, ale s tím jsme tak nějak počítali. Neměl by to být zas až tak velký problém, dokud tady budou jenom obyčejní ghoulové. Všem jakmile přijde na řadu něco většího, možná bychom mohli vyzkoušet něco. Čím se trošku vylepšit, i když pořád ještě funguje diamantový prach na našem stříbrném meči, tak jo, to bude stačit. Snad teda. Tamhle nějaká další mrtvola. Další těla. Ale je to divné, žádné stopy kousnutí. Rány jsou čisté jako po ráně dýkou. Tělo ženy. Další tělo. Je divné, nevidím žádné stopy kousnutí, pouze bodné a řezné rány, jako by dýkou. Takže vražda. Ta ženská přišla na hřbitov a čirou náhodou ji tady někdo přepad a zlikvidoval. To je zvláštní, že jo? A sakra. Sakra. Gravejr. No, tak to je docela... Na ghoula axi jaksi neplatí, škoda. Tohle nevypadá úplně jednoduše. Gravejr je zatraceně velký. A asi zatraceně hladovej. Tu máš. No, ale zvládli jsme ho porazit. Ale to pořád není všechno, ale. Že bychom našli příčinu těch problémů.
jsou mé způsoby. Nikdy jsi neviděl ghůla. Žádného, co mluví. No, nesnáším sebechválu, ale výjimečnej jsem. Mně podobní dávají přednost vrčení. Našel jsem pár lidských těl. Co o tom víš? Hej, za to já nemůžu. Živý nejím. Ale když mě ušetříš, řeknu ti, kdo za to může. No, sice je to zvláštní týpek, mluvící ghůl. Ale jo, budeme mu věřit. Souhlasím. Ti se špičatýma ušima vykrádají hroby a plíží se kolem. Když na někoho narazí, tak ho zabijou. A tobě podobní na ně neútočí. Chutnají hrozně a nosí nám jídlo. Díky. A teď zmizni. Zatím. Takže to jsou elfové. Oni financují to svoje povstání tím, že vykrádají hroby pohřbených lidí. Teda. Ty se opravdu nezastaví před ničím. Každopádně máme nový zápis. Vetala. Setkal jsem se s mluvícím ghůlem, opravdovou hříčkou přírody. To teda moc dlouhý zápis nebyl. Vypadá to, že tamhle povstává nějaká banda elfů. Ale ještě než půjdeme za nima, tady je poslední reliéf. Fajn. Teď už bývá jenom zaskočit za Trish a oznámit jí, že máme hotovo. Ale... To asi nebude příjemný setkání, uvidíme. Co tu hledáš, zaklínači? Vrahy. V tom případě jdi do města. Obývá ho rasa vrahů. My bojujeme o přežití. Lidé rozumí jedině argumentům síly. A my jim je poskytneme. Tak dlouho žít nebudeš. Mluvíš jako velký hrdina, Doane. Ale nevíš, že v té kryptě je 6 lidiček nechaných na pospas ghůlům. Jsou tam i ženy a děti. Když nás zabiješ, nezachráníš je. Pokud jim pomůžeš, necháš nás utéct. Vyber si, mutante. Čertu. No dobře. Mám pocit, že když se nám podaří ty lidi zachránit, Siegfried to ocení víc, než kdybychom sejmuli ty vrahy. Co se mě osobně týče, tak já bych asi dal přednost těm vrahům, protože díky tomu bychom pak zajistili, že už prostě nikomu takhle neublížej, že už nikdo nedopadne takhle, jako ty nevinní civilisti. Ale dobrá, je to prácička pro Siegfrieda. Zkusíme to udělat tak, aby byl co možná nejspokojenější. Ještě ale otázka, jestli se nám vůbec podaří ty lidi zachránit. Taky kde vlastně jsou. Každopádně tělo Raimonda už je evidentně sežraný. Ghůlům asi zachutnal. Je to tu celkem prázdný. Na první pohled se zdá, že od naší minulý návštěvy krypty se vůbec nic tady nezměnilo. Ale stejně to musíme projít celý znova, abychom se ujistili, kde najdeme vlastně ty uvězněný lidi. Jsou nějaký sudy, divko, můžeme to vzít, chodeň, proč ne? Tady. O sakra, těch je. To máš. Lidičky, pomoc! Lidičky. Otraceně. Lidičky.
Děkujeme ti, pane. Zachránil jsi nás před smrtí. Elfové nás nechali na pospas příšerám. Někteří z nás zkoušeli utéct chodbou. Obávám se, že vaši přátelé jsou mrtví. Slyšeli jsme hrozivé řvaní. Ty příšery je určitě... Cesta je bezpečná. Většinu jsem jich pobil. Utečte. Díky, melitele. Buď blahoslaven. No. Tak aspoň jasně vidíme, že metody elfů jsou opravdu bez hranic. A tomuhle říkají boj za svobodu. Za přežití. A sakra, další gravejr. Tak pojď. Co takhle, Irden? Určitě ti bude chutnat. Jo. Ještě a ještě. Jo. Irden vůbec není špatný znamení, zvlášť když si ho trošku vylepšíte. Podívejte se, jak to zabírá. No, teď už ne. Jo. Hotovo. Vyřešeno. Dá se, že tady na hřbitově nás už nic nečeká. Kromě tohle ghoula, který ho radši sejmu. Je to rychlovka, bez tak. No. A je to. Výborně. Možná by nebylo špatný sem na hřbitov zajít i někdy v noci a podívat se, jak to tady vypadá v noci. Čímž teda jako počítám, že to bude horší než ve dne, ale třeba tady bude k nalezení i několik nových druhů nepřátel. Uvidíme. Hrobník. Co potřebuješ? Zbohem. Nic novýho. Tak pojďme za Siegfriedem oznámit mu náš úspěch. Myslím si, že to v rámci možností dopadlo docela slušně. Poslouchám. Vypořádal jsem se s tou věcí kolem hřbitova, ale... Co se stalo? Kromě toho mluvícího ghoula, v tom hráli roli i skojatel, kteří vykrádali hroby a přepadávali každého, kdo jim skřížil cestu. Ale... Mluvící ghoul? Neměl bys to s těmi lektvary přehánět. Co se stalo? Zachránil jsem lidi předhozené ghoulům, ale vrazi utekli. U věčného ohně, jako pravý rytíř. O vrahy se nestarej, mý muži je pochytají. Nerozumím. Zachránil si nevinné, nic lepšího si udělat nemohl. Zasloužíš si odměnu, jsem na tebe hrdý. To je hezký. 400 orénů, to je ještě hezčí. Mimochodem, tenhle ten úkol jde ukončit i tak, že třeba zabijete Vetalu a ohlásíte, že za to můžou ghoulové, což ale samozřejmě není pravda. Nebo tím, že zabijete ty elfí vrahy, ale lidi necháte umřít. V každém případě tohle je nejlepší možný splnění úkolu, který vám přinese nejvíc peněz a taky největší přízeň Siegfrieda. Pane? Můžu se podívat. Jak si přeješ? Takže když to vezmu kolem a kolem, tak to dopadlo opravdu hodně slušně. Tak, teď bychom ale měli pokračovat v našem průzkumu. Ještě je tu pár budov, kam stojí za to se podívat. No a mezi tím budeme čekat na noc, protože musíme vyřešit tu babku. A vypadá to, že ve dne ji prostě vyřešit nepůjde. Tady jsme ještě nebyli.
manžel mi zakázal mluvit s cizinci. Je tu pár lidí. Chleba, houska. No, orény. Berem to všechno. Co? Mluv nahlas, jsem hluchá. Tady je ještě nějaká skřínka. Ale prsten stříbrnej. Nic extra, ale bude celkem výhodně prodat. Tak, pojďme dál. Sušený ovoce. A tady máme zubaře. Tak se podíváme, co má zubař trpaslík vlastně doma. Aha, maliny dokonce, no, ale koukám, už jsme zase plný, ach jo. Má tu spoustu věcí, ale já už jaksi nepoberu. To je docela škoda. Tak aspoň tohle, podíváme se ještě do patra. Tíň. Pepřový, nepoberem. Další truhla, teda. Ale toho jídla tady má opravdu hodně, dokonce 10 orénů, hezký. A tuž. No, pravděpodobně se sem ještě stavíme někdy v budoucnu. Když na to nezapomenu. Ale teď už musíme zpátky do hospody a zbavit se nějakých věcí. Normálně bych zaskočil ještě na trh, ale obávám se, že už tam moc lidí nebude, když jo, můžeme to zkusit, ale teď se jenom, no už je večer, předpokládám, že prodejci už budou doma. No, uvidíme. No jo, trh je prázdnej, zůstal tu jenom ten šperkař. Co si přeješ? A zrovna pro něj jako na potvoru víceméně nic nemáme, jenom ten prstínek. Tak nic. Stejně musíme tam do hospody. To není déšť, to je boží dopuštění. Si to krásně prší, co? Leje jako z konve. Rychle ke chlupatýmu. Fajn, a jsme tu, takže. Lidi už mě vážíš. Takže, jo, tady je servírka. Tak, co ty na to? Právě ji hledám. Prodáme, co máme, a že to máme opravdu hodně, opět. Díky tomu vyděláme nějaký drobný. Nakonec i ty drobný můžou nakonec hrát roli, proč ne? Každý orénk se hodí. Prodáme i chlast. Elixírů máme aktuálně tolik, že ani pořádně nevíme, co s nima. Že to asi chvíli potrvá, než budeme vařit nějaký další. Tak jo. Co to tu máme v sudu? Křesadla, ale jo, berem. No, mohl bych jít ven, ale přece jenom je pořád teprve večer. Takže bude lepší, když nějak zabijeme těch pár hodin. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Chce to mít prostě jistotu, že ta bába bude už spát. Máš volný pokoj. 5 orénů. Budeme nic vymýšlet, bez tak žádný nový talenty ani nemáme. Nastavíme si to do půlnoci a... Výborně. Naše noční prácička může začít.
ulice nám poněkud potemněly. Svědím jako... Pobudové, co je svěděj, vylevli ven. No a začíná naše práce. Takovej zastrčenej barák to je. Nikdo nás nevyhodil, to je dobrý znamení. Bába spí, tak mu taky aspoň seberem pivko. Támhle se válí. No, abychom ještě mohli prozkoumat, co tu má. U dětí určitě nebudu, ale stalo by za to se podívat. Víno, ty, regál, sejra, pivo, fajn. A tady máme sklep, co pak asi schovává dole. Upírá. No teda. To bylo nějaký rychlý. To byl nějaký slabý upír. Čekal jsem, že padne až takhle rychle. V každém případě mám pocit, že... náš úkol je vyřešen, takže... můžeme si zajít pro odměnu. Ještě pobereme nějaký prachy tady, vyrabujem to. Hezky. Ale bába už nespí. Tamhle je. Ty bastarde, můj milovaný syn, zavolám stráže. Ta věc dole nebyl žádný tvůj syn. Prober se. Kdo jsi? Vypadni z mýho domu! Ta babka je pořád šílená, ale každopádně... problém je vyřešen. Takže... přejdeme k druhému bodu našeho nočního programu. A to bude pokračování prohlídky těch baráků v řadě. Tady jsou to v podstatě už poslední domy, které nám zbývají prohledat. Takže by to mělo jít celkem rychle, zvlášť když tady je úplně prázdno. Možná ve sklepě něco objevíme, ale tu mrtvola, jo, něco tu je. Nějaký jídlo a tak dále, co tahle bedna? Nic. Prázdná, A chlast. Dobrý, jo, tak lepší než nic. Takže, ještě za trpasličím dentistou. Tady tam má, a to už taky nepoberem. No, to je jedno. Tak, máme aspoň něco, fajn. Náš druhý noční úkol je u konce a teď už bývá jenom úkol poslední. Ten bude taková spíš jako zajímavost. Protože bych se rád podíval na ten hřbitov, jak to tam prostě vypadá v nočních hodinách. Samotného mě to zajímá. Myslím si, že připravený jsme celkem dobře, i když samozřejmě jednoduchý to nebude, ale uvidíme. A sakra. Začíná to nějak rychle. Naštěstí jenom hůlem, což není zas takový problém. Hřbitov v noci. Nevypadá to tady moc přívětivě.
Máme tu gula. Dalšího. Co dál? Tamhle se potlouká nějaká další bestie. Velký gravejr. Hej. Hej, pojď. Máme tady pro tebe překvapení. Sakra. Tak pojďte. No, zvládli jsme to. Další ghoul. Jinak to tady ale vypadá celkem... Utopivci a utopenci. Tak ty jsou tady taky. No, rozhodně je to horší než ve dne, to jako jo. Ale žádný nový bestie tady, koukám, nejsou. Takže zlikvidujeme ty, co tady jsou. Ale už tu taky není. Tamhle ještě ghoul. No, ale víceméně už je to asi všechno. No, už jsme to skoro obešli celý, takže opravdu... noční procházka hřbitova je sice zajímavá. A dá se tady najít spoustu nepřátel, ale nic vyloženě jakoby extra zajímavého. Takže se přes hřbitov vrátíme do naší obchodní čtvrti. A zaskočíme s sakra. Kolik vás tady ještě je? No tak. No, sláva. Zvláštní, ve dne je tu tak neskutečně živo, ulice plný lidí a teďka v noci podívejte se. Ole, ikimori. Tak do toho vojáci. Je nás tady celá armáda. Útok! Jo, jen do ní. No. Chudáci kikimori, kde měli šanci proti takový sešile. Dýchací trubice a pařád kikimori. Tak jo, uberem to.
Ty vojáky to bez tak nezajímá. Ano? Asi nic. Tak s Bohem. Pro čest a slávu! Další křiky, mora. Oceli! Cipni! Nech květný oheň naplní mé srdce. No, v noci tahleta obchodní čtvrť sice není tak bezpečná jako ve dne, ale myslím si, že ta hromada vojáků, která tady je, se s tím prostě dokáže poradit. Tady se ale povaluje dokonce bandita Salamandry. Vypadá to, že místní stráže odvádějí svou práci opravdu dobře. To je až trošku překvapivý. U městské stráží, ale dobře, no. Hlavní je, že... Ale. Tu máš! Rychle ocelový meč. Jo. Jsme prostě nebezpeční. Pro čest a slávu! Tak ale nebudeme pokračovat v prohlídce nočního města, protože bez tak nás tady nic v podstatě jako... Už teď je po tobě. Neláká, žádný úkoly tady momentálně v noci neřešíme, ale musíme se prostě postarat o další bandity, kteří nám přibyli do cesty. Tak poti šmejde. Jo. Sakra. Hej, kde jsou stráže, když jsou potřeba nejvíc? No, konečně. To jste si ale dali na čas. Útok! Ocelí proti oceli! No, kikimory dofusali, skáceli se na zem a je od nich pokoj. Uhni, tlusťochu, uhni. Ona je skoro prázdná. Bojuješ nebo očumuješ? Marně hledám takovou tu štamgastku, co vypráví příběhy, ale vypadá to, že tady tentokrát nikdo takovej není. Jsi odlišný, ale tak nějak zajímavě. Posaď se, hned jsem u tebe. Dáme pivka a medovinu a další věci. Fajn. Tak vzácní zákazníci k nám moc často nepřijdou. Buď zdrav. Čím posloužím? To je pěkná hospoda. Určitě tu máš spoustu vzácných hostí. To je pravda, ale od toho zákazu vycházení už jich tolik není. Máš tu nějaké zajímavé hosty? Jsi moc zvědavý a to je velká chyba. Ale já mám taky jednu velkou chybu. Jsem strašně hamižný.
Tak, minule se nám to vyplatilo, řekl nám nějaký tajný heslo Osten, tak to zkusíme tentokrát. Já věděl, že se dohodneme. Teď nemám nic proti pomluvám mých zákazníků. Poslouchám. Jeden zaklínač už tu nedávno byl. A víš, jak se jim jmenoval? Neptal jsem se. O tom pobudovi radši nic nevědět. Proč? Dělal ti problémy. Chvilku po něm se tu objevili nějaký banditi. Odmítl s nimi jít a pak se porvali. Než by řekl švec, ten zaklínač rozsekal ty chlapy na kousíčky. A co bylo pak? Zabil je a zmizel. Ani nezaplatil útratu. Hajzl. To je ale ničema. Spěchal tak, že tu zapomněl i ten balík, co měl sebou. Jenže tam nebylo nic cenného, akorát knihy. Můžu se na ně podívat? Klidně si je vem. Jeho dluh už si stejně zaplatil. Díky za informaci. Naschle. Kniha Polipku. A knížka o kletbách a propletích. Jenže tu knížku ten bestiář už známe. A co se týče knihy Polipku, tak ten známe taky. No ale aspoň budeme moci ty obě věci prodat a aspoň částečně vykompenzovat tu ztrátu za tu zaplacenou informaci. No a teď se podíváme na nový knížky, který tady máme. Starší krev. Vilgefortz z Urgeven. Předávání genů Larry Doren není možné dokonale sledovat. No, v propasti historie zmizela celá pokolení. Obraz se zatemňují nejasné rodokmeny bastardů, cílené falšování historie i prostý nedostatek zdrojů. V mnoha případech se starší krev rozředila a ztratila svou moc. Kromě toho, ne každé zřídlo vděčí za své schopnosti přítomnosti genu Larry. Nemnozí, u nich se projevila mutace, mají nezvyklé schopnosti. Dokáží cestovat časem a prostorem a mají i značné magické schopnosti. Jejich talenty jsou však divoké a neovladatelné. Objevují se pod vlivem stresu nebo silných emocí a překvapují i svého majitele. Dějiny znají případy poutníků časem a prostorem, schopných cestování pouze za pomocí vrozených schopností. Z toho důvodu musí bratrstvo čarodějů dávat na děti zřídla výjimečný pozor a vychovávat je pod bedlivým dohledem. Žádný nový zápis z toho už ale nemáme. A pak tu máme... balady. Spisek obsahující balady sepsané a předváděné slavným bardem Marigoldem. Mistr Marigold. Podzimní vánek, ten světem když zavoní. A smysl slov náhle ztratí se zas. Vždy to tak bude, to nikdy se nezmění. Máme záznam o osudu. Básník Marigold přemýšlí, zda lidský život řídí osud. Poeta vzpomíná zákon překvapení, kdy zaklínač žádá od zachráněného člověka to, co nečeká, že by doma našel. To něco bývá dítě, které se narodila v nepřítomnosti otce. Zaklínači odvádějí děti překvapení do svých tvrzí a školí je ve své nástupce. Marigold se zamýšlí také nad tím, zda dokáže láska spojit lidi svázané osudem. V žádné ze svých balad však nedává na tyto otázky jasné odpovědi. Pak tu máme ještě zápis o Siegfriedovi. Mám pocit, že Siegfried začíná přicházet po iluze. Zjistil, že zabíjení příšer nezlikviduje všechno zlo na světě a oddanost řádu ho někdy nutí vybrat si větší zlo. Tak, teď už to je ale opravdu všechno. Pojďme si pořídit pokoj, nebo spíš flek na meditaci a odpočinoucí. Ale mám práci. No tak, nemyslíš vážně? Za okamžik jsem u tebe. Máš volný pokoj. 5 orénů. Odpočineme si do rána, což teda nebude trvat dlouho. A příštího dne se vypravíme... Prozkoumali jsme obchodní i klášterní čtvrť. Prozkoumali jsme hřbitov i stoky. Takže nám zbývá jenom jedna velká oblast. Určitě víte, jaká. Já, mě pěstí.